připravuju na říjen výstavu Zklamání z ráje, která se právě zabývá legendami a pohádkami, tak mě úplně jako první napadla právě šípková růženka. Mě napadla tady ta výborná lokace, vlastně kamenný altán na Dětském ostrově, protože je to na to, jak dělaný. Zajímal jsem se taky samozřejmě o tu legendu té šípkové růženky, protože my máme takovou lehce samozřejmě pozměněnou tu představu. Ta původní úplně německá pohádka z roku 1610 je trošku drsnější, jsou tam lidožrouti a spol. Je tam hodně symboliky, co se týče snů, protože ona vlastně spí těch 100 let, ale je věčně mladá a ten princ jí vlastně po těch 100 letech políbí a probudí a ona je vlastně out, ona je vlastně jakoby v zastaralém oblečení, takže i tak jsem to pojal, že vlastně ten princ je jakoby má modernější oděv oproti růžence a těm sluhům. A je tam tedy růženka, což je Renata Langmanová, česká miss, a prince jsem si vybral krásného, spanilého, mladého Filipa Tomsu. Oba dva z toho byli nadšení a jsme tady od rána od 9 a za chvilku budeme fotit. Tady tu jednu ruku bude mít takhle. Přes. Tak. Úplně tady na tu stranu, tak. Takhle přesně, ano. A budeš ten svícen držet víc tak. No, to je ono, to je ono. A ty pojď, Haničko, jakoby takhle k němu. Ano. Ano. Tak a pryč. A jdeme. A teďka, Filipe, furt s tou rukou to opakuj normálně, jakože se k ní napřed. Tak, to je ono. Hanička, bradu dolů. Tak. A zavře mlý oči, Haničko. Tak.